rádiu Bílá hora zazněla písnička Ztracené hvězdy, což jsou pampelišky v originální úpravě, tak, jak byla napsána. No a přátelé, když jsme u té country muziky, tak asi by bylo fajn, kdybychom teď si zahráli jednu skladbu, kterou kdysi zpíval taky zpěvák americký Perry Como a písničku tenkrát udělal ve světě dost populární v 50. a 60. letech. No, já jsem ji natočil rovněž s Karlem Vlachem, s orchestrem a písnička dostala rovněž slova od Bohuslava Nádvorníka. No, protože byl s tím trošku problémy, protože tenkrát jsem to přinesl do textové komice, písnička se jmenuje Padající hvězda. No a v textu se říká, hvězdu si schovej do kapsy. Dovedete si představit, když jsem za bolševiků přinesl do rozhlasu československého písničku, kde každý druhý soudruh měl na klopě hvězdu. A rádio se jmenovalo Hvězda taky. Ano, rádio Hvězda. A já přinesu písničku, kde je v textu hvězdu si schovej do kapsy. Jedeš! Já jsem vám tenkrát, mně nestačil z toho 4. patra schody, jak jsem letěl odtamta. Inu, tahle ta písnička tedy po letech mohla znovu nastat, Padající hvězda, a je to krásná píseň, která se hodí do country muziky, snad i country radio někdy by ji mohlo zahrát. Padající hvězdo, na start, teď. No? To není, to je jiná písnička. Jo. No, to není Tak, aspoň uvidí, jaký tady občas vládnou zmatky.